Zaplať pán už ten nej. Stros. Tady můžeš kopat, pojď tady. A do pozora, ty si ho dala. Klovou do aut. Ty bláho, to nemůže být nic horšího tady už. A já vím, ale říkám, to neexistuje nic horšího, než že jsou tady velbloudi, že se jí chybí lamy, aby tady byla shromáždění nejdebilnější fauna celého světa, ty bláho. Velbloud, lama a pštros, prostě největší kreténi všech kreténů, strašný. O, jdu na Kláru, když se tu vzal ten lev. Stačí natáhnout ruku, a? To byl můj oblíbený seriál. A víš co, no to je nejúžasnější, je tam ten Borisův dubbing. Dubbing Borise Reznera. No byl, no. Ale víš co, to je tak...